Dobrý den, já jsem Filip Hladiš za Explicit Reality. Ve spolupráci se společností 3VH pro vás chystáme něco velmi jedinečného. Z tohohle vznikne tohle. Tyhle moderní bytové domy budou mít environmentální nádech. A ještě zde vznikne park zvaný Škrlovec. V Uherském Brodě máte kompletní občanskou vybavenost a do centra se dostanete přes tenhle mostek. A co pro vás vlastně mám? Byty 1KK, 2KK, 3KK, parkovací místa, garáže a taky vaše klientské změny, když je budete požadovat. Mezitím, co budete čekat na prohlídky anebo na klíčky od bytu, si vemte špekáčky a něco si opečte. Těším se na vás.